Ahoj, já jsem Dominik a musím se k něčemu přiznat. Minulý video, kde jsme zkoušeli švédský vánoční sladkosti, byla taková trošku past. Ne úplně naschvál, aspoň ne za začátku, ale řídil jsem se takovým internetovým pravidlem, že když se na internetu chceš něco dozvědět, neměl by se ptát, měl bys to říct špatně a někdo tě opraví. Takže my jsme měli několik sladkostí, které nebyly úplně nejlepší a hnedka se seběhli lidi, aby nám doporučili lepší věci. Takže v tomhle videu si myslím, že se nám to povedlo líp. Ukážeme vám věci, které opravdu Švédové jedí a jak nám to chutnalo. Víte, co tohle je? Lussekat. To je něco společného s kočkama? Je to kat? No, viděl jsem na to reklamu v tramvaji a v té reklamě byla v podstatě žlutá kočka, která měla na sobě korunu jako svatá Lucie, takže asi to má něco s ní společného. Protože i v tom šafrán... Ochutnat? Jakože moje je žlutá a tvoje není. Já jsem asi musel koupit dva rozdílný druhy. Tak moje chutná jako... Já nevím, takový... Je loupák nebo něco? Jo, přesně, jako takový typický kinutý těsto. S tím, že je to jako sladčí. A jsou tam v tom rozinky. Mně přijde vtipný, že ve Švédsku zatím mám pocit, že spousta věcí, které nám přijde normální, tak oni mají jako speciální, jako třeba tohle. Nebo jsem viděl recept na žemlovku, jakože vánoční věc. Možná no. Chceš tu druhou půlku? Jo. A nedej druhou půlku. Tak to dáme ještě tu druhou. To tvoje je lepší, protože tam prostě je ten šafrán navíc, který tomu dodává ten jako tu speciální chuť na tom. Já teda asi jsem fanoušek spíš tohohle, já šafrán se tak moc nemusím. Celá pointa Lusika, je tam šafrán. Tady jíme něco, čemu se říká semla, což není úplně vánoční věc, jí se to spíš na masopust nebo před masopustem, ale často se to prodává už před Vánocema, tak jsme to chtěli vyzkoušet, tady jsme byli na vánočních trzích a je to hodně kardamonový, ale nám to dost chutnalo. Kubovi to chutnalo, mě to chutnalo, takže můžeme jedině doporučit. Na vánočních trzích v Lisebergu měli vánoční horkou čokoládu, což byla v podstatě horká čokoláda s perníkovým kořením, což bylo moc dobrý. Až na to, kdy mi tam do pusy vjel cucek z kořice, takže jsem měl pocit, že zažívám znovu skořicovou výzvu. To další se jmenuje julšinka, je to vánoční šunka a já upřímně nevím, jak moc dobrá je tohleto kvalita. Mám to prostě z obchodu, protože nebudu kupovat úplně celou šunku sám pro sebe a protože Kuba je vegetarián, tak tohle ochutnám sám. Oni to jak šunka a prej jako na okraji to má mít trošku jako nasládlou příchuť, tak vidíme.
To je fakt dobrý. OK. Protože některé věci, které budeme teďka ochutnávat, mají v sobě želatinu, tak Kuba se nechtěl přidat, protože je vegetarián, tak místo něj tady mám svýho bráchu. Ahoj, já jsem Vítek. A asi se můžeme rovnou na to vrhnout. A první věc, kterou vyzkoušíme, je Julesku, to nám doporučilo docela dost lidí. Já už jsem to zkoušel, takže si svůj názor nechám zatím pro sebe a uvidíme, co řekne Vítek. Dobře, jdeme na to. Máš to pouhý jako. Moc dobrý to není. Můj názor je takový, že to chutná jak marshmallow, ale jako asi trošku horší marshmallow, upřímně. Takže já taky nejsem úplně fanoušek tohohle. No, asi takový velmi tuší marshmallow. Já bych to nechtěl píkat na ohni. No to asi ne. Protože já jsem to věděl, že nám to zase tak moc nebude chutnat, tak jsem pořídil ještě tyhle. Ty mají na sobě takovou ovocnou želatinu, nebo jak bych to nazval. Mají na sobě stromeček, tak by mohl být trošku vánočnější. A já jsem ty jsem ještě neměl. Ukaž. Co je lepší, jo? Já si myslím, že jo. Ty nemyslíš? Je to lepší, ale že bych to potřeboval koupit večer. Televizi to si nekoupím úplně. Další věc budou tyhle ty gotemburský koule. Upřímně já nevím, jaký jsou tyhle, ale měly by být asi podobný těmhle perníkovým. Tak možná začneme s těmahle. Takže ukaž. Perníkový koule. Hodně perníkový, ale dobrý. To jsou dobrý. No, tyhle jsou taky dobrý. A já asi mezi tím úplně necítím rozdíl. Myslím, že ty první chutnají víc jako perníčky než ty druhý, ale jak to stejný. Asi jsou fakt stejný. Hodně podobný. OK, ale jsou dobrý. Ty nám chutné. Poslední věc jsou tyhle vánoční ořechy, ale teda ten nápis je norsky z nějakých důvodů, ale tváří se to švédsky, tak já nevím. Vyzkoušíme to. Tak, ukaž. Tak je čokoládě zabalení, ne? Jo. Tak slaný arašid v čokoládě. Ořechy v čokoládě, no. A tohle byl slaný ten arašid. Ty moje byly sladký. Má to nějaká směs, takže. Já jsem si potom taky uvědomil, že ode mě není úplně fair od Švédska očekávat nějaký vánoční sladkosti v obchodě, protože v Česku si taky přece nekupujeme úplně sladký. V Česku máme cukrový, který si sice můžeme koupit, ale pořád je to jako ručně dělaný, nejsou to běžné sladkosti. A jinak si ho většinou děláme nebo pečeme doma. Tohle jsem si potom uvědomil a chápu, že není úplně fér ode mě očekávat, že ve Švédsku budou mít hromadu sladkého v obchodě. OK, tak to bylo pro zatím všechno. Jestli se vám video líbilo, tak mu dejte palec nahoru, můžete dát odběr tady. Pokud jste neviděli předchozí video, tak se můžete podívat tady a uvidíme se příště. V plánu mám ještě jedno video, kde chci tak trochu mluvit o našich prvních švédských Vánocích. Tak jestli vás to zajímá, tak na to se můžete těšit. Uvidíme se příště. Ahoj.